Strana 28, cvičení 3, druhá tabulka. Ta první, ta nám dala docela zabrat, tak jsme to rozdělili na dvě videa a dívám se na tu druhou tabulku. Tady je neznámá y, v prvním sloupečku 2, takže dosazují 50 minus 2 rovná se 48. Tady dvojka, sem 2, 2 plus 2 rovná se 4, 4 krát 4 rovná se 16. Tak a tady. Neznám neznámou, ale 50 minus neznámá rovná se 45. Tak já si to napíši. 50 minus neznámá rovná se 45. Tak takhle to vypadá docela složitě, ale už tak ve druhé třídě jsme počítali tohle. 50 minus které číslo rovná se 45? A hned jste věděli, že tím číslem je 5. No, takže my to napíšeme. Napíšeme y, a jak jste to vypočítali? No, že jste 50 od 50 odečetli 45. y rovná se 5. Takže já už tady vím, že to je 5 tady dosazuji, 2 plus 5 rovná se 7, 4 krát 7 rovná se 28. Tak, jo, a tady je ten podobný problém. Já nemůžu tady s tím nic dělat, já si nejdříve musím vypočítat tu neznámou. Tak já to začnu dělat tady na té levé straně. Jak je, ta, jak je ten příklad? 4 krát závorka a tam je 2 plus y a to se rovná 36. A já jsem si tady tu závorku v té úvaze, když jsme dělali tady u toho předchozí tabulky, nahradil jakoby jedním číslem. Čtyřikrát které číslo rovná se 36? No, tak to jste vypočítali vždycky jednoduše. 36 děleno 4 rovná se... No, 9. Takže teďka víte, že tahle ta závorka musí být 9. A když 2 plus y rovná se 9, tak y rovná se 7. Y rovná se 7. Tak a 50 minus 7 rovná se 40, 43. Tak. Podívám se do dalšího sloupečku. To je jako tadyhle předtím. 50 a tady je 45, 46. Takže to můžeme podobně. 50 minus 46 rovná se 4. A tady to dosadím. 2 plus 4 rovná se 6, 24. 24. Ale tady si to napíšu ještě jednou. 4 krát ta závorka rovná se tentokrát 48. Takže kolikrát na vynásobím tu závorku, abych dostal 48. 48 děleno 4, 10 to je 12. A tady, abych dostal 12, tak tady musím připočítat 10. Takže to je 10 a dosadím 50 minus 10 rovná se 40. Tak ještě se podívám na řešení, předtím jsme se na to moc nepodívali, u to je první, ale tady si to zkontrolujeme a máme to dobře. Takže tohle už nám šlo trošku lépe, protože jsme měli zkušenosti z první tabulky.